splní. Ještě pěti, už máš dva splněné úkoly. Jsi si korzy. Lukáš, já už mám taky. Za paní učitelko běž. Výborně. Toto nevím, či mám. Zuzan. Dobře. Výborně. Milí diváci, já vás tady vítám na dnešní taneční soutěži, kterou si pro vás připravili Berušky, velcí školáci. A protože vy ty tanečníky a tanečnice vůbec neznáte, tak než se vám představí s mazurkou, tak se vám každý tanečník a tanečnice představí. A nahlas. Dneska. Honza. Simonka. Taneček. Suzanka. Románek. Dominička. Kuba. Matyášek. Jitka. Ti tanečníci už to trénují dva dny a už se nemůžou dočkat, až se představí s tou svojí mazurkou, která se jmenuje jak? Měla babka čtyři jabka. A pořádně se diváci dívejte, jestli všichni tanečníci vyhrají tu taneční soutěž. Já! Co to děláš, můj babka? Sochy, já vám budu jenom pozor. Připravíme se. Malé kručky máme tu malé místa. Měla babka čtyři jabka a dědoušek jen dvě. Čtyři babko, jedno jabko, budeme mít stejně. Měl dědoušek, měl kožoušek a babička ju kuchči. Moj babičko na mazurku, já si s tebou.